Čaute lidi, jsem tady Šavria a toto je druhý díl. Počkejte. Toto je druhý díl, co vlastně mluvím, nebo celkově je to 9. díl z Brawl Stars. Jdeme na to. A zjistil jsem, že musím mluvit trošku hlasitěji, takže protože mě nejde slyšet přes hru, tak musím, tam někdo je, tak musím mluvit nahlas, aby mě šlo slyšet. Jednou mě trefijou a je po mně. Dobře. Mám stavení. So awesome. Skvěle, Edgar. Už jsme tady jenom 2. Tak já jdu pro ně. Tak to Edgar. Nemá to mě žádný šance. Ne to. Výhra. Ta tara tara tara. Helix, yes, yes, klidně se ho do frame dal. What? Třeba toto se spolu nezapojil. Halo. Chápu to. Tak musím to pustit to znova, protože to nějak nešlo. Tak. This is so lame. Duo. No. Tak. Mám to a dovnitř. Hraju s ním? Nebo hraju? No, nahraju. Nevím, co se děje. I could do this if I wanted to. Get away from me! Tak, jo, to bych se měl bardzo. Get away from me! Mám super schopnost. Takže test. Don't look at me! Yes. A oba dva se porazí. I could do this if I wanted to. Jo, yes. I could do this if I wanted to. Let's do this.
No to je něco free. No to je free. No to si otevřu. This is so lame. Yes. Tak hrám spolu. Zadám si zadám. Potom si zahraju samozřejmě s kámošema, kterýma se znám jako I osobně. could do this if I wanted to. A nebo byste si mohli zahrát s naším youtuberem Adam Grip. To by mohl být dobrý nápad. Jako. Já říkám, mám teda nemá 30, jako má nějakých 37. To už je můj vlastně druhý kanál. Mám další kanál, Šima hra, na kterým jsem se jí pozvedl. A tady na tom kanálu jsem musím pozvedl, co? So awesome. Tak toto je na mě až moc. To berou 3 z druhé. No, já jsem to úplně podělal. Když se koukám. Tak dobrý. Tak jdu na I could do this if I wanted to. Wait for me. Tato už je horší. So unfair. Ne, to jsem měl hákat. Tak jsme... Třetí plus 4. Není špatný. Já jdu hrát Bravo Ball. Ne, Bravo Ball. On máme se na to netu. Teď mám nějaký 200 pohárků. A jo. Teď je tam můj zrušený. Já jdu rád. Sorry, bro. To jsem si zrušil, tak moc se omlouvám. Hnedka zabijte. Úplně skvělý. Votičku nebo jagoda. No, to je takové. Je tam důl. Já jsem ho měl. Já jsem golman, já jsem golman, já jsem golman. Turbo time! Dneska jsem třeba skvělý. Škoda, že se tam medvěd, ale nedá healovat. Tady se furt zabíjí, já nevím. Ne, já jsem se tam... Ne, prostě. Tak tam bylo určitě nějaký šumění, no. Dohra jsou 2 minus pohárky, no. Heliko. Není to Helix. Helixo. Helix. Co to moglo? Zase restartovávám Ravko. Naposled.
Ještě asi tady vyzvednu nějaký odměny a zavolám Adama. Frex, Helixe, 10. Nechápu, tak asi konec. Příští díl zavolám kámošovi.